je Marta. Ahoj, tohle je Klárka. A chtěli bychom vás seznámit s naším projektem bezbariérového přístupu na střední škole řemesel v Třebíči. Mě osobně mrzí a myslím, že to nejsem sama, že děti, kteří nemají takové štěstí a jsou na vozíčku, že se do naší školy nemají dostat. Tito bychom vás chtěli poprosit, abyste nám věnovali příspěvek od společnosti Telefonika O2 a podpořili náš projekt. Děkujeme.